Nainstalovat Python na Windows je docela jednoduché. Stačí si otevřít zadání úlohy, to už nejspíš otevřené máš, a kliknout tady na odkaz pro stažení Pythonu. Odkaz vede přímo na soubor instalátoru Pythonu 3.5.4 na stránkách programovacího jazyka Python. Já už jsem tenhle soubor několikrát stahoval. Tak. Tohle je verze 3.5.4 ve 3.5. sérii, je nejnovější verze 3.5.7. Za sebe bych osobně zvažoval, zda nejít raději do té 3.5.7 a zda nenainstalovat 64-bitovou variantu Pythonovského interpretu. Tohle je 32-bitová. Obecně je dobrá praxe instalovat nejnovější možnou verzi softwaru. Ale určitě bych se držel té 3.5. Protože když by člověk nainstaloval něco jako 3.8.0 beta 3, což je dneska nejnovější verze Pythonu, co je, může se stát, že nevědomky použije nějakou novou funkcionalitu, která ve verzi 3.5 ještě není, a pak se bude divit, proč mu programy běhají u něj na mašině, ale odevzdání na webu Xi mu nefunguje. Tak jo, instalátor se stáhl, já jsem ho spustil a v tomhle dialogu vyberu defaultní instalaci. Budu instalovat verzi 3.5.4 ze zadání úlohy, nebudu nic řešit. Prošel jsem si poznámky k vydání pro verze 3.5.5 až 3.5.7 a nepřišlo mi, že by se tam opravilo něco důležitého. A taky nechci riskovat, že použiju něco z novější verze, co na webu Xi ještě nefunguje. Instalátor se mě tady ještě zeptá, jestli chci přidat Python do proměnné PATH. Proměnná PATH je seznam složek, kde se vyhledávají spustitelné soubory, když použiju příkazový řádek, to znamená CMD nebo PowerShell na Windowsu. Default je, že ne. A to je to, co vyberu. Jak potom Python spustit, ukážu, až doběhne instalace. Jdeme na to. Verzovacímu schématu pomocí trojčíslí jako 3.5.4 se říká semantické verzování. Mám tady o tom takový pěkný manuál. Teda domovskou stránku toho projektu nebo manifestu, řekněme. Jde o to, že při každém zvýšení, v každém z těch čísel, sebou nese svůj specifický význam. První číslice, major verze, se musí zvýšit při každé velké nekompatibilní změně. Druhá číslice, minor verze, se zvyšuje při každém přidání nové funkcionality a při opravách chyb, které mohou způsobit drobnou nekompatibilitu. Třetí číslice, patch verze, se zvyšuje u vydání, která jen opravují chyby a nepřidávají novou funkcionalitu. Vydávat patche znamená práci navíc, takže patche vycházejí jen pro poměrně nové verze Pythonu. Aktuálně je nejstarší podporovaná verze právě série 3.5. Vydání verze 3.5.8 je plánováno někdy kolem září 2019. To jsem si přečetl tady na stránkách Pythonu, na konci tohoto dokumentu jsem to našel zmíněné tady. Série 2.7 Pythonu tak je ještě dožívá. Tak, jak to vypadá s instalací? Zbývá počkat na dokončení instalace. Já tu teďka video ukončím a navážu v dalším videu, kde ti ukážu, jak Python spustit.